Pane premiére, paní komisařko, pane ministře, vážení hosté, dámy a pánové, já vám přeji velmi dobré ráno a vítám vás tady jménem Evropského liberálního fóra. Jehož mám tu čest být místopředsedkyní a tohle fórum má zase tu čest být spolupořadatelem této již tradiční konference. Evropské liberální fórum sdružuje téměř 40 liberálně orientovaných think tanků, nadací a institucí z celé Evropy i mimo ně. Vytváříme prostor pro diskuzi o evropské integraci, evropských politikách, liberálních myšlenkách a také o budoucnosti Evropy. Uvědomujeme si, že takovou diskuzi s přihlednutím k tomu, co se kolem nás v této nejisté době děje, potřebujeme stále častěji a nutněji. Pokud mluvíme o budoucnosti, s tou je nepochybně spjato velké téma digitalizace. Je to ohromná příležitost, kterou musíme plně využít. A to nemluvím jen o Evropě, o Evropské unii, ale mluvím i o České republice. Chtěla bych proto tímto poděkovat Institutu pro politiku a společnost za to, že už čtvrtým rokem organizuje tuto konferenci, která se stala významnou akcí v této oblasti k tomuto tématu v Evropě. Institut je jeden z nejvíce aktivních členů našeho Evropského liberálního fóra. Děkuji také Ministerstvu zahraničí za to, že nám poskytlo tyto nádherné prostory a za záštitu. A když jsme u těch příležitostí, o kterých jsem v souvislosti s digitalizací mluvila v úvodu, konference Digitální Česko je samozřejmě skvělá příležitost k tomu vyměnit si názory, sdělit si příklady dobré praxe, poučit se z chyb a společně se zamyslet, jak nejlépe dál, hlavně v digitalizaci. Přeji nám všem, ať se nám to i díky této konferenci daří a za Evropské liberální fórum slibuji, že budeme vždy takovéto akce v České republice podporovat. Chtěla bych tady přivítat naše dva vzácné hlavní hosty. Jsou tu dvě dámy, přemýšlela jsem, jestli existuje slovo hostině, takže naše dvě známé hosty. Vítám tady paní eurokomisařku Věru Jourovou, eurokomisařku pro spravedlnost, spotřebitele a rovnost pohlaví. Budete překvapeni, jak se digitalizace dotýká přímo jejího portfolia a jak je to propojeno. A i hned po ní vítám také kolegyni Ditu Charanzovou, europoslankyni, místopředsedkyni výboru pro vnitřní trh, která se dlouhodobě digitálem v Evropě zabývá. Přeji vám krásný den a dámy, je to na vás.